Krásný den, dámy a pánové, já vás zdravím u dnešního videa, moje jméno je Štěpán Hájek a my se podíváme na další týden na trzích, který byl o něco méně zajímavý, jak ty týdny předchozí, a především tedy z pohledu price action, nicméně i přesto všechno jsme navázali na akciových indexech mírnými nárůsty. Nicméně po dni díků vzdání ve Spojených státech se trochu něco změnilo na především tom forexovém trhu, kde začal mírně posilovat americký dolar, a byla to vlastně reakce na růst výnosů z amerických státních dluhopisů a samozřejmě byly tam i nějaké další události, včetně zápisu ze zasedání americké centrální banky nebo výsledky Nvidia za třetí kvartál. Takže pojďme rovnou na to. Samozřejmě úvodem nesmíme zapomenout na upozornění na rizika spojená s obchodováním CFD kontraktů. A pojďme rychlým pohledem vlastně na trh jako celek, kdy máme před sebou graf S&P 500, kdy vidíme vlastně, že už od těch ultimátních podzimních low, jestli se to dá takhle nazvat, tak vlastně index už přidal přes 10% S&Pčko. Podobně na tom je Nasdaq, je to vlastně důsledek i toho, že z větší části je to samozřejmě koncentrováno v těch technologických titulech, kam jsme se opět vrátili, protože předtím nám tam bylo dobře, takže proč bychom se tam nedostali znovu. No a čekalo se celou tu dobu, kdybych to měl vlastně vrátit zpět těch 12 měsíců, zda se vlastně po těch 12 měsících, kdy ten trh udělal vlastně ty nějaké lokální low za ty poslední 3 roky, tak zda vlastně se něco změní na té dynamice, na tom bread toho trhu a zda se vlastně přidají těm technologiím i zbytky toho spektra akciového trhu. Což se tak trochu dělo, nebo respektive děje, není to vlastně v takové intenzitě, jako by jsme to asi potřebovali mít k tomu, aby jsme mohli nějakým způsobem tenhle ten bull market označit za udržitelnější a nějakým způsobem definitivní. Ale bull market to jednoduše je, takže samozřejmě jediné, co nám zbývá, je nebojovat s tím. Když se podíváme vlastně na ten vývoj těch jednotlivých sektorů z akciového indexu S&P 500, tak tady vlastně máme před sebou vývoj těch jednotlivých sektorů. Vidíme, že vlastně ten největší zisk kolem tedy 3% za ten poslední týden má za sebou Communication Services, a potom tam máme healthcare, a potom tam máme technologie a pak už to vlastně spíše o plus minus kolem 1% energie, včetně energií, kde se vlastně nedařilo spíše těm energetickým titulům. A vidíme, že vlastně tím největším, nejvíce zaostávajícím sektorem je sektor utilities. Takže vlastně stále i přes to všechno, že ty výnosy mírně klesly, a ty výnosy vlastně byly tím největším problémem právě pro utilities. Když jsme se podívali z pohledu sezónnosti, tak to jsem tady měl taky někdo připraveno, máme to zde, tak vlastně opět jenom ukázka toho, že vlastně z pohledu sezónnosti my jsme teď v tom nejlépe, v tom nejpříznivějším období, uvidíme, jakým způsobem se to bude dále projevovat. Samozřejmě dá se to rozdělit i do nějakých dalších sektorů, protože nás čeká, nebo respektive vy na to budete koukat už někdy v neděli, takže už máme za sebou Black Friday a ještě tam je Cyber Monday a samozřejmě z toho všeho budou nějaké data, která budou něco říkat o tom, jakým způsobem jsou aktuálně nastaveni spotřebitelé, zda vlastně stále budou utrácet. A dává smysl, zda, že nás to možná znovu překvapí, protože bylo to poprvé ani naposled, kdy jsme očekávali, že začne jakým způsobem se stahovat ten spotřebitel a přitom právě Black Friday a Cyber Monday jsou takové ty nákupní svátky, které mohou vrátit vlastně ty nákupčí zpět do těch obchodů. Zatím to tedy nevypadá, že by se měli nějakým způsobem stahovat, co jsem vlastně tak načetl, tak lidé nejsou nadšení, samozřejmě cítí ten tlak z pohledu té inflace, rostoucích nákladů a vlastně i těch bilancí jako takových, protože hovoří se ten celý rok vlastně o nějaké bilanci spotřebitele, která je docela odolná. Na druhou stranu, kdybychom měli samozřejmě se podívat vlastně na to druhé spektrum vlastně ne těch aktiv, ale těch pasiv, tak tam vlastně si můžeme všimnout vlastně toho, že začínají samozřejmě za ty poslední rok a půl nebo už téměř 2 roky výrazně narůstávat vlastně ty náklady na obsluhu toho dluhu a obsluhu vlastně těch útrat, a tohle to samozřejmě může být v tom delším horizontu problém, protože to jsou ty spožděné efekty těch úrokových sazeb. Ale přesto všechno vlastně plánují spotřebitelé utrácet a využít těch slev. Můžou toho využít někteří retaileři jako TJX, Ross for Less, což samo o sobě vlastně hovoří jasně o tom, že tam najdou lidé ty levnější artikly.
A uvidíme. Obecně vlastně lídeři mají za sebou docela zajímavých několik měsíců. Je to něco podobného jako v případě technologií, kdy oni si prochází nějakým rokem efektivity, snaží se snižovat náklady, kontrolovat ty náklady, mít nějaké nižší input náklady, digitální náklady, a aby nějakým způsobem byli připraveni na to, až se vrátí ten spotřebitel a pomůže jim vlastně nejenom na té bottom line, protože těmi náklady vlastně si zlepšují ziskovost, ale i na tom top line, kdy samozřejmě jsou někteří retaileři a některé vlastně společnosti jako Lululemon, které dokázaly růst na té top line kolem nějakých 11%, ale jsou tam i většina vlastně těch společností, která vlastně na úrovni trže příliš neroste, a tohle to vlastně vytváří nějaké příležitosti. Takže tohle to tam nad tím se dá přemýšlet do těch následujících měsíců. Konec konců Target, a vlastně hovořili jsme tady o tom. Jinak je to všechno vlastně o nějakém vylepšení těch marží. A kdybychom se vlastně ještě měli zastavit u těch akcí jako takových, tak budeme za chvilku za sebou mít měsíc listopad. A měsíc listopad pravděpodobně se ukáže, že bude tím nejlepším měsícem v letošním roce. Takže skutečně extrémní otočení toho trendu. Z velké části tomu samozřejmě pomohly klesající výnosy z amerických státních dluhopisů. Uvidíme, jak se to tam bude dále vyvíjet, jaká tam bude dynamika. Měli jsme tam vlastně nějaké mírné nárůsty těch výnosů, především potom dní díku vzdání, jestli to byla reakce na to, že ten americký spotřebitel je silný, protože zase to vypadalo, že vlastně ty data cestování jsou relativně silná, takže stále vlastně nějakým způsobem ta kola ekonomiky se točí poměrně rychle. Takže uvidíme, jestli se to projeví v tom Black Friday. Jinak samozřejmě největší otázka asi pro tu big picture a pro ten index nebo pro ten koš těch akcí jako takový, jestli investoři budou dále chtít vlastně brát ten risk taking a podstupovat to riziko a do konce roku vlastně ještě nějakým způsobem navázat na tu rally, protože se trvačností zatím tedy stačí pouze to, že máme ten pozitivní sentiment k tomu, aby jsme vlastně navazovali těm dalším růstům. Jinak samozřejmě máme tam spoustu, dalo by se říct, spíše pozitivních dynamik, ať už to se týká těch klesajících výnosů z amerických státních dluhopisů, CPI dat, která vlastně pozitivně překvapila, PCE data, která nás čekají vlastně příští týden, mimochodem nás příští týden také čekají data z amerického trhu práce, FED je na místě, levnější americký dolar oproti vlastně minulému měsíci, ropa, která vlastně neroste a nějakým způsobem neohrožuje vlastně tu expanzi ekonomiky a toho spotřebitele. Takže spíše taková pozitivní aktivní nebo takové pozitivní vlastně dynamiky, které se vlastně projevují vlastně v té náladě ne spotřebitelů, ale těch investorů. No a samozřejmě z dlouhodobého pohledu bude problém, nebo bude důležité se podívat také na to, proč ty sazby klesají, protože samozřejmě, pokud se klesají úrokové sazby, tak asi pravděpodobně zpomaluje ekonomika. Jinak, co by se ještě hodilo asi říct, tak asi něco k tomu makru, které bylo zveřejněno minulý týden a které ještě tady mám před sebou, pardon, očekávaný růst, respektive spíše pokles úrokových sazeb, který se nějakým způsobem zásadně nezměnil a do konce roku 2024 stále očekáváme přibližně tři snížení úrokových sazeb, takže uvidíme, jak moc správně nebo nemá to správně ten trh. Nicméně bylo to tady několikrát už to minulém, už jsem v roce 2024, ale v tom 2023 roce, tak to tady bylo několikrát, kdy ten trh vlastně špatně odhadoval vlastně tu trajektorii těch sazeb. Nicméně i přesto všechno se i to následné přecenění a pochopení toho trhu, kde ty sazby budou a jakým směrem budou se dále pohybovat, tak neznamenalo nějaké přecenění na těch ostatních aktivech. Takže nemusí nutně znamenat, že ten trh třeba pochopí higher for longer o trochu déle, než to tady má naparisováno, a že by vlastně měly akcie se nějakým způsobem sesypat. To je možná trochu méně reálné. Takže tolik asi k tomu obecnému
úvodů. Kdybychom se ještě měli zastavit samozřejmě nad tím, co nás potkalo z pohledu těch makroekonomických zpráv, tak tady jsme měli vlastně žádosti o podporu nezaměstnanosti, které dopadly pro tu ekonomiku docela pozitivně. Máme vlastně tady continuing claims, což je ta bílá. To byla vlastně úroveň, která se dostávala na poměrně vysoké úrovně. Vlastně byl to vlastně takový laktusový papírek toho, že ten trh práce už se začíná uvolňovat. Za ten poslední týden jsme tady měli vlastně lehký tik dolů, tak uvidíme, jestli to bude nějaký soustavný trend, nebo zde to bude vlastně spíš pokračování vlastně v tom trendu a jenom je to nějaká sezónní krátkodobá výchylka. Samozřejmě tady ještě máme na modré lince ukázku té mezitýdenní změny, která tady dopadla velmi pozitivně vlastně pro tu ekonomiku a ten trh práce na základě tady těch dat vypadá relativně stále nějakým způsobem strukturálně utažený. Co jsme tam měli ještě dále, tak byly vlastně data University of Michigan spotřebitelského sentimentu. Tady máme vlastně bílá, což je ten sentiment, a modrá je expectations, takže nějaké očekávání spotřebitele, a červená je current conditions, takže vlastně nějaké současné podmínky. No a tady vidíme vlastně nějaký soustavný pokles dolů, který spíše jako naznačuje, že ten spotřebitel skutečně, ať už vlastně co se týká očekávání, anebo toho současného stavu, tak na tom tak nevidí úplně tu svoji situaci nejlépe. No a tohle to samozřejmě může v tom dlouhodobém nebo střednědobém horizontu být problém pro tu ekonomiku, protože nyní vlastně pracujeme stále vlastně s tím scénářem soft landingu, respektive ten soft landing vlastně už probíhá vlastně, dejme tomu, celý rok letošní, takže uvidíme, co bude ještě ten příští týden nebo ten příští rok, co nám všechno doručí, jakým způsobem nás překvapí. Ale zatím to z pohledu toho spotřebitele nevypadá úplně nějak nejlépe. Na druhou stranu, tohle je dobrá zpráva vlastně pro inflaci, protože ta inflace se vlastně koncentruje v sektoru služeb a sektor služeb, respektive inflace v sektoru služeb, nepůjde na nižší úrovně, pokud se neuvolní trh práce a vlastně spotřebitel nezačne více šetřit a nestahovat tu svoji spotřebu vlastně nejenom z toho zboží, ale i především z těch služeb, kde je to mnohem více vlastně sticky. Takže tohle je ještě jedna tady ta zajímavá úroveň a to bude možná tak jako všechno tady, co jsem si tady napsal, jinak bylo ještě zasedání, teda pardon, zasedání, byly zveřejněny zápisky ze zasedání Americké centrální banky, kde jsme se vlastně vůbec nic zásadního nedočkali, v podstatě opakování toho stejného jazyku dokola, to znamená vyšší sazby po delší dobu, ten inflační boj daleko od nějakého vítězství a bylo ještě zajímavé vlastně, že tam zazněly nějaké komentáře k tomu, že ty finanční podmínky se docela výrazně utáhly, což samozřejmě Fedu pomohlo k tomu, aby nemusel zvyšovat dál úrokové sazby. No a když se podíváme vlastně na tu situaci dnes, tak máme to tady Condition Index od Goldman Sachs, na ten se kouká docela často, tak tady vlastně máme ukázku toho, jak vypadají ty finanční podmínky, které byly tady utaženy během zasedání Americké centrální banky a jakým způsobem se uvolnili teď. Takže tohle je asi jasná ukázka toho, že pokud tohle to Fedu vyhovovalo, tak tady to by mu zas tak vyhovovat nemělo. Jinak samozřejmě daleko jsme relativně od nějakých úrovní, které dominovaly v roce 2021. Ale nějaká extrémní utaženost, že by vydržela, tak to se říct nedá. Na druhou stranu asi další zvýšení úrokových sazeb asi nedává úplně smysl a konec konců Jeremy Powell potřebuje dostat ty nižší sazby pod ty, respektive ty kratší sazby po ty delší, aby vlastně deinvertoval tu výnosovou křivku a vlastně nějakým způsobem uzdravil ten dluhopisový trh. Takže tohleto je asi nějaký soubor těch nejzásadnějších událostí, potom jsme tam měli ještě data PMI ze Spojených států, které nedopadly úplně nějakým způsobem zajímavě. Opět vlastně sektor výroby se propadl. Tady vidíme vlastně výrobní PMI 49,4, takže nějakých 6 desetinek bodů dolů, takže jsme pod tou 50 bodovou hranicí. Výrobní sektor vlastně je mnohem citlivější na ty úrokové sazby. Na druhou stranu sektor služeb 50,8, takže vlastně tady zase ukázka toho, o čem jsem hovořil, ten sektor služeb je, musím říct, že relativně odolný navzdory tomu,
že je to zboží a ta výroba vlastně je mnohem senzitivnější na sazby a samozřejmě dostává se do nějaké v uvozovkách recese. Takže tolik asi k tomu makru, jinak jsme tam měli ještě nějaké zajímavé ukázky, můžeme ještě dát klidně mortgage rate, tu 30 letou. To napsal špatně, ale Bloomberg to pochopil. Je vlastně poptávka po hypotékách rostla na nějaká 6-týdenní maxima, takže vlastně opět nějaká reakce spotřebitelů na nižší úrokové sazby, které vlastně tady klesly z nějakých 8,1 na 7,7, takže nějaký dramatický pokles to určitě není, ale zase to něco hovoří o tom vlastně, že ten zbytek vlastně toho spektra, který vlastně čeká na ty nižší sazby, tak vlastně tady toho miniaturního vylepšení toho těch nákladů na financování vlastně využil a začal vlastně poptávat znovu ty hypotéky. S tím, že vlastně to jsou z větší části úvěry s nějakým 20% down paymentem, takže musíte vlastně složit 20% toho celkového úvěru na bydlení a to je zase něco, co jako hovoří o tom, když už jakoby lidé mají 20% a s tím, že vlastně ty ceny nemovitostí se nějakým způsobem zásadně jakoby nehnuly, především tedy v kontextu těch vyšších úrokových sazeb, tak zase to něco hovoří vlastně o té relativní síle. Takže to ještě uvidíme, jak se bude dál propisovat. Jinak na té korporátní scéně, ještě než se dostanu vlastně k výsledkům Nvidia, tak ještě tam byly vlastně čísla Hewlett Packard, který reportoval poměrně smíšené výsledky. My jsme vlastně na to koukli. Tak ty výsledky byly relativně jako smíšený, nic extra zásadního, nicméně ten trh se opřel o to, co se odehrálo během earnings callu, kdy vlastně a tady vidíte vlastně tady ty revenue, vlastně tady mírný miss, EPS-ko vlastně jsme trefili. A segmenty Personal System Compute Group, tedy tady se to nepořádalo trefit a Printing Group taky vlastně víceméně podle očekávání. Jako nic extra zásadního, marže méně lepší, než se očekávalo. Nicméně tam byla, proč tady to bylo zajímavé, to bylo vlastně z pohledu toho komentáře, kdy vlastně CEO společnosti řekl, že vlastně poptávka po počítačích je v té druhé polovině letošního roku výrazně lepší, než byla v té první polovině a rok 2024 by měl být výrazně lepší než rok 2022, takže vlastně to navrátilo nějak ten pozitivní sentiment a očekávání ohledně toho, jak na tom bude vlastně ta spotřební ekonomika v příštím roce. Jinak ještě jsme tam měli docela zajímavé události při pohledu vlastně na OpenAI, kdy vlastně Sam Altman nejdříve byl vyhozen ze společnosti. Já tady mám akcie společnosti Microsoft, protože ta byla asi jedna, tam byla ta reakce jedna z nejzajímavějších. Já tady mám vlastně ten denní, zkusím já na těch 5 seancí, on byl vlastně vyhozen někdy o víkendu, potom nahajrován společností Microsoft, což měl vlastně výrazně pozitivní vliv na ty ceny akcie, potom tam vlastně přišla nějaká korekce a potom přišla vlastně zpráva o tom, že vlastně Sam Altman se vrací zpátky vlastně v pozadí té výhrušky stovek zaměstnanců z OpenAI, že vlastně přestoupí zpět, nebo přestoupí zpět, půjdou do společnosti Microsoft. Mně to přišlo vlastně taková jako leverage, kterou si vytvořil Microsoft, protože konec konců OpenAI je pod OpenAI Incorporated, což je vlastně nezisková společnost. A jaká motivace je ve finále potom boardu k tomu vlastně nějakým způsobem hovořit co nejlepším jazykem těm investorům, protože konec konců board nedal žádnou zprávu o tom, že chystá vývoz Sama Altmana a ani nedal vlastně žádné vysvětlení, proč to udělal. Takže vlastně proto byla ta reakce od těch zaměstnanců nějakým způsobem takhle tvrdá. No a samozřejmě se spekuluje také o tom, jestli ta technologie, kterou teď vyvíjí dále vlastně OpenAI, tak jestli nebyla příliš jaká a nemohla by nějakým způsobem ohrozit konec konců lidstvo, takže už se tady vlastně nám nějakým způsobem začíná blýsovat ten reálný terminátor. Takže tohle to jenom vlastně k OpenAI, která byla docela zajímavá. No a pojďme se podívat ještě teda na ty výsledky
Výsledky. Celkově vlastně pojďme ještě teda výsledkovou sezonu, kdy vlastně tady máme teda na meziroční bázi růst 4,34%, růst tržeb 1,86%. Já rovnou si dovolím vlastně přepnout na technologie, kde vlastně právě technologie a výsledky společnosti Nvidia výraznou částí pomohly tomu, jakým způsobem se zvednul celkový zisk na akci celého indexu S&P 500, protože tady vidíte vlastně ten růst o 600% na meziroční bázi, růst tržeb o 205%, takže vlastně absolutně naprosto šílená čísla. Nicméně tohle to je zase vlastně potvrzení toho, zda je vlastně ten AI hype jako real, anebo ne. A tady vlastně máme vlastně docela jasný ukazatel toho, že skutečně jako ta společnost na tom je z pohledu těch dosavadních čísel za ten třetí kvartál znovu a znovu ještě lepší. A samozřejmě i co je pozitivní pro investory do těch následujících měsíců, tak byl vlastně výhled, který byl opět vlastně docela pozitivní a vlastně zase tam došlo k nějakému navýšení těch očekávaných tržeb. Takže tohleto je jedna z těch asi nejzajímavějších story minulého týdne. Samozřejmě cash flow velice pozitivní 7,5, respektive 7 miliard dolarů na 9 miliardách zisku a 18 miliardách tržeb. Můžeme se klidně podívat na to, jak je na tom ta společnost z pohledu těch multiplů. Za ten třetí kvartál to bylo, jsme se dostali na 52 násobek, tím jak roste vlastně ten earnings. A potom jsme aktuálně jsme na 61 násobků a ty následující kvartály dokonce ještě ta akce opticky vlastně zlevňuje, takže jsme dostaneme na 24 násobek a 23 násobek, pokud ta cena zůstane na těch současných úrovních, což je 479. Byly tam trošku takové, nevím, jestli to nazvat red flagy nebo nenazvat red flagy, protože na to rozdělení těch tržeb, nevím, jestli to tady bude mít Bloomberg přesně rozděleno, jak jsem to našel, když možná by mohlo být. Tak tady vlastně vidíme rozdělení těch tržeb, kdy vlastně, kdybychom si tady sečetli vlastně všechny tady ty čísla z Tajvanu za ten letošní rok, tak tam se dostaneme na 4, 6, 7, dejme tomu 8,5, 9 miliard amerických dolarů, což je vlastně výrazně nad číslem, který vlastně tady odhaduje vlastně společnost Ariston, pardon. A ta vlastně odhaduje vlastně celkový trh datacenter na 32 miliard dolarů k roku 2028. Takže vlastně už teď vlastně ten trh je několikanásobně větší a výrazně mu dominuje pouze Nvidia. Takže vlastně, kde se vzal ten trh na čipy v Tajvanu, tak to je vlastně asi jedna velká otázka. Samozřejmě se nabízí nějaké vysvětlení, jestli tohle to nejsou buď nějaký velcí přeprodejci těch čipů, kteří vlastně koupí, protože ty čipy se vyrábí na Tajvanu, že vlastně koupí na Tajvanu a vlastně potom je přeprodají do Spojených států s nějakým prémiem, nebo jestli se tam Čína staví datacentra a připravuje se na nějaký potenciální takeover, protože teď vlastně se změnila regulace, respektive restrikce na prodej těch čipů, které vyrábí, těch AI čipů, které vyrábí Nvidia do Číny. Co bylo ještě když se podíváme vlastně na ten income statement, tak tady už vidíme trošičku mírný nárůst, nicméně daleko to neodpovídá tomu, že by respektive tahle, to je ta věc, která vlastně zvyšuje ty společnosti tak nějak tak extrémně ty marže, jo, protože cost of goods, vlastně náklady na výrobu těch čipů jsou na 4,5 miliardách na meziroční bázi a to rostlo o ani ne 100%. A zisky, tržby byste viděli sami, o kolik rostly, o nějakých 500%. Jo. Takže jasný důkaz toho, že vlastně větší část toho, proč Nvidia vydělává takové peníze, tak je vlastně daná tím, že Nvidia zdražuje čipy a evidentně se pro ně tedy nachází nějakým způsobem ta poptávka, která tam je. Co je zvláštní, tak je vlastně, že ten sales team není nějakým způsobem extrémně ohodnocen. Tak vidíte vlastně Selling General and Administration, který je na 6, byl na minulý rok na 6,31, nyní je na 6,85 milionech amerických dolarů, takže možná se o to ten sales nezasloužil, anebo jednoduše
ho nepotřebují, tak jako potřebovali v těch předchozích kvartálech, anebo mu jednoduše nechtějí dát ten share z toho zvýšení těch cen, jakož se o to nezaznamenali, nebo nevím, proč nejsou nějakým způsobem kompenzovány, tak jak by třeba mohly být. Jo. Potom tam ještě vlastně Potom tam ještě byly accounts receivable, což máme v balanci, v balance sheetu. A tady máme vlastně accounts receivable, které nám rostly na 8,3 miliard z 49. Takže vlastně to jsou ty, to je ta částka, kterou respektive kterou ještě má Nvidia dostat za čipy, které prodala. Takže vlastně pokud je ta poptávka tak silná, tak proč vlastně nerostou ty accounts receivable takovým tempem, jo, jestli ty klienti skutečně platí nebo neplatí, těžko říct, jo, takže určitě to nejsou také tisíce procent, respektive jsou to tisíce procent, ale nejsou to takové částky jako u toho revenue. A když jsem se podíval na zásoby, tak tady vidím vlastně ještě ten růst zásob, který tady není nějak dramatický, ale spíš zase asi bych očekával, ale samozřejmě Nvidia neprodává jenom AI čipy, prodává samozřejmě i další různé jiné čipy, grafické karty a tak dále, takže tohle se úplně nedá asi na základě toho udělat nějaký závěr, ale ze 4,4 na 4,7 miliard amerických dolarů. A když vidíme vlastně finished goods, tak tady jsme z 1,7 na 1,7, takže work in progress ze 78 na 1,3. Takže tady asi nevyčteme úplně nic jako zásadního, ale ty zásoby rostou a spíš bych možná očekával vlastně, že budou klesat. Klesat. Když se podíváme vlastně na tu cenu akcie, koukám, že už se tady žvaním přes 20 minut, tak máme tady za sebou docela negativní reakci, která už přišla vlastně po zveřejnění těch výsledků, kde vlastně akce klesla o více jak 2%. Samozřejmě velký důvod proč, samozřejmě může to být nějakým způsobem zohlednění těch investorů, toho buy the rumor, sell the news, doručili jste výsledky, to všechno v pořádku, ale my jsme to všechno očekávali a nebylo to možná až tak dokonalý, jak ten trh možná mohl očekávat. Samozřejmě AMD přichází také s nějakým svým čipem, ARM má nějaký svůj AI čip. Otázka, kdy oni budou schopni doručit ten čip v takové formě, kdy ono to samozřejmě zatlačí na ty ceny Nvidia a na její marže, což se zdá vlastně nevyhnutelný. A samozřejmě i jakmile nějakým způsobem zpomalí ten růst, který ten teď vidíme na ten Nvidia, tak to z větší části ty zisky, které tady má, nebo z větší části, kolem nějakých 20% určitě ta společnost vlastně v tu chvíli odepíše. No a samozřejmě další věc, velice důležitá, tak jsou vlastně restrikce v Číně, restrikce na prodeje v Číně těch AI čipů, což dělá kolem nějakých 20% celkový revenue společnosti, kdy Nvidia, tady mám ještě tu nejnovější zprávu, řekla vlastně zákazníkům v Číně, že se zpozdí nějakým způsobem ten prodej AI čipů přesně pro Čínu, který by měl být in line přesně podle těch regulací, která nařizuje americká vláda. Takže proto, aby tam ona mohla prodávat, protože samozřejmě to, že tam přichází restrikce nebo regulace nějaké, tak to neznamená samo o sobě, že Nvidia teď přestane úplně prodávat čipy do Číny. Jo, tam ona tam chce najít tu cestu a pravděpodobně ji najde s tím, že hodně těch společností, tady jsem se vlastně psal o 01.ai, což je vlastně takový technologický startup v Číně, tak vlastně koupil docela dost čipů za první tři kvartály toho letošního roku a mělo by to stačit až nějakých 18 měsíců. Myslím, že Nvidia má v Číně nějaký 90% podíl na AI čipech, ještě tam vlastně Huawei, který má také nějaký vlastní čipy. Takže uvidíme, jestli tohle to může třeba nějak potenciálně se projevit do prodejů těch AI čipů v Číně v případě Nvidia. A konec konců, jestli mají takovou poptávku, jakou mají a mohou si dovolit takhle zvyšovat ty ceny, tak úplně neměl být problém prodat ty čipy případně někde jinde. Na druhou stranu, pokud stojí z nějaké části kolem těch 20%, dejme tomu na Číně, tak by to byl určitě problém. Nicméně ten čip, který by se měl jmenovat H20, tak přijde někdy v prvním kvartále roku 2024, že tam byl nějaký problém s integrací čipů na servery, takže tohle to je ještě vlastně ta nejnovější zpráva. Takže tolik výsledky Nvidia, masakr. A kdybych ještě měl v rychlosti projet trhy,
Tak S&Pčko, Nasdaq, samozřejmě tady bych určitě doporučil monitorovat ty vývoj na těch státních dluhopisech, protože ty jejich výnosy jsou vlastně ten její hlavní tailwind, no v podstatě jako hlavní tailwind toho, proč se těm akciovým indexům daří tak, jak se jim daří za ty poslední týdny. No a kdybychom se vlastně podívali, tak vlastně i těm dalším, ještě evropské indexy, těm se také daří. A to navzdory tomu vlastně, že bylo potvrzeno, že ta německá ekonomika je v recesi, respektive byla v recesi za ten třetí kvartál. UZD Japonec, tady vlastně ukázka toho, že ten americký dolar tedy ke konci toho týdne lehce zpevnil. Ropa WTI se drží na trochu vyšších úrovních a to navzdory tomu, že tohle tady ukážu, nám rostou docela zásoby ve Spojených státech. Tady máme vlastně zásoby, celkové zásoby, což je ta bílá, potom modrá, což jsou vlastně zásoby v Cushingu. A potom tady máme vlastně červenou, což jsou vlastně zásoby benzínu ve Spojených státech v Cushingu. A Cushing je vlastně to hlavní překladiště ropy a ropných derivátů ve Spojených státech. A tady vidíme vlastně výrazný nárůst těch zásob, což je vlastně takový zase nějakým způsobem to něco říká o té poptávce. No a tady vidíme vlastně strategické ropné rezervy, které se nějakým způsobem zatím nehly. Nevím, na jaké pravidelné bázi je tohleto aktualizováno. Nicméně já jsem tak nějak si myslel, že právě ten nárůst zásob se projeví v těch strategických ropných zásobách, protože nějakým způsobem jsou vyčerpány a samozřejmě Amerika potřebuje doplnit ty strategické ropné rezervy, takže to jsem si myslel, že bude ten hlavní důvod. Já jinak tady ještě ukážu docela zajímavé grafy od Saxo, kde tady vlastně vidíme nějakým způsobem i ty sezónní vlivy nárůstu těch zásob. Tady vidíme vlastně ty ropné zásoby, což jde ruku v ruce vlastně s nějakým tím sezónním vlivem. A potom tady máme vlastně ukázku toho benzínu, který také vlastně by se dalo říct, že jde ruku v ruce s těmi sezónními vlivy, když tady vidíme mírný nárůst za ten poslední týden, ale nic úplně extra dramatického. A potom tady máme vlastně destiláty, které také vlastně, teda v tom případě, v tom roce 2023 vlastně klesají podle plánů v uvozovkách a měly by nějakým způsobem růst. Jinak asi ta nejdůležitější událost pro ropu za ty poslední dny, tak je vlastně odložení plánovaného meetingu kartelu OPEC, což je zase nějakým způsobem, otvírá to prostor pro ty spekulace, proč došlo k tomu odložení. U nás za ty poslední týdny docela dost roste produkce těch non-OPEC producentů a pravděpodobně OPEC bude chtít i od těchto producentů, aby nějakým způsobem oni připojili ruku dílu a aby to nestály vlastně to snížení produkce pouze na OPECu a budou chtít tedy nějakým způsobem pomoct. Nicméně, co se týká vlastně toho aktuálního trhu, tak ten trh stále ropy je v tom backwardation a Saudská Arábie s největší pravděpodobností bude chtít, aby vlastně v tom backwardation zůstala a proto musí ten trh ropy zůstat v nějakém deficitu, alespoň mírném, a nesmí nějakým způsobem růst extrémně zásoby ropy a těch ropných destilátů nad rámec tedy toho sezónního vlivu. Takže to asi je jedna z těch věcí, teda, co se týká toho očekávání toho dalšího vývoje. Nicméně navzdory tomu, že by se dalo říct, že to je z větší části nějaká sezónní záležitost, tak já tak, jak jsem vlastně všechny ty propady na té ropě vlastně využil k nějakému nákupu, tak se asi počkám na to, jestli neproběhnou nějaké další informace a neprosáknou nějaký další informace a nějaké novinky ohledně toho, jak bude dál postupovat Saudská Arábie, případně ty další producenti. Dobře, takže tolik asi za mě, asi určitě za mě za dnešek všechno. Já ještě teda kalendář na příští týden, kdy máme tam v pátek ty data z trhu práce nebo ne. Nemáme je tam. Takže není to tak, jak by to mělo být podle nějakých zásadních. Mám všechno ukázáno. Tak není to tak, jak by to mělo být vlastně po každý, protože každý první pátek v měsíci jsou data z amerického trhu práce. Není tomu vlastně tak tedy v tom prvním prosinci. Budou tam data ISM ze Spojených států, bude mluvit Jerome Powell před kongresem.
A když se ještě vrátíme trochu zpátky, tak tady vlastně máme nějaké projevy členů FOMC, index spotřebitelské důvěry centrálních bank, a potom tam máme ve středu HDP ze Spojených států za třetí kvartál, máme tam změnu zásob ropy a ve čtvrtek tam máme index PCE, jak jsem hovořil, vlastně to je ta preferovaná inflační gáže americké centrální banky. Takže tolik za mě, za dnešek všechno. Samozřejmě vám děkuji za pozornost. Pokud se vám video líbilo, tak budeme rádi za like a případně za odběr, aby vám neunikla ani žádná další videa. Zároveň, i když vlastně ne, protože chtěl jsem vás pozvat na online investiční konferenci, ale ta v tu dobu, kdy budete tohle video sledovat, tak už proběhla, takže doufám, že jste si ji užili. A kdo ne, tak samozřejmě se podívejte na záznam a proto se také budete muset nějakým způsobem zaregistrovat, takže já vám dám odkaz pod video. No a tolik za mě za dnešek všechno a já se budu těšit zase někdy příště. Na viděnou.